Třetí jde na Dakaru. My máme připraveno v zásadě na dnešní soukromý test. Holky si šli připravovat další věci a já jsem si tady řekl, že se trošičku projdu a seznámím vás tady, jak to tady trošku chodí. Všichni mají na ruce nějaký čipy. Podle kterých jdete, s těma jdete na jídlo, s těma jdete ven z objektu, s těma jdete do objektu, prostě všude vás to snímá, což samozřejmě asi je potřeba, protože při tolika lidech by to vůbec nemohlo jinak fungovat. A to je takový centrální plác, kde si můžete sednout, vegetit na sluníčku, koukat na filmy na stage nebo na nějakou muziku. Dát si kafíčko z cateringu. Je tady toho akorát to, co je potřeba. Tam jsou nějaký kavárničky, tam je to, co vidíte vzadu, to červený, to je startovní rampa, na který se samozřejmě začíná ceremoniál. Každý auto tam tudy projede. Můžete se tam asi pravděpodobně vyfotit a podobně. Tak. Tadyhle máme dokonce hernu, kde si můžete zahrát ping-pong a různé hry. Po večerech to bude pravděpodobně pro ty doprovody, co nemají co dělat, protože jinak si to nedovedu představit, že bych si šel večer brnknout ping-pong nebo nějakou hru. Oficiální rally shop, administrativní budova. Pak jsou tady takový zajímavý kavárničky, tadyhle mají saudové třeba takovou hospodu, tu černou, nebo hospodu, tady hospoda neexistuje, ale kavárnička, tomu budem říkat. Tam vás pohostě a zeptají se vás, pravděpodobně říkala to teďko Bára, že to taky. Já tam ještě nebyl. Se vás zeptají, jak se vám tady v tom Saudsku líbí. Vy samozřejmě řeknete, že je to tady úplně nádherný. Oni vám dají nějaký dárečky. Tam si posedíte, můžete si tam pokecat. Všechno tady zatím poměrně funguje. Všichni tady něco dělají, uklízejí a podobně. Nosej, přenášej, zametaj, sbírají papírky. Prostě zajímavý. Tady je dokonce hřiště na beach volejbal a na fotbal, na malou kopanou. Tady vidíte ty panoramata. No a tohle je teda centrální část, ještě tady naproti je nemocnice a ošetřovna. A to je z té centrály všechno. A já se ozvu zase za chvíli z depa. Tak tady jsem přibrzdil v zóně. Přibrzdil. Moc jsem nebrzdil, protože jdu pěšky, ale tady ta zóna to jsou největší mazáci, který jsou asi tady. To jsou vlastně motorkáři, kteří jedou bez jakýkoliv pomoci, všechno si servisují sami. Tohle to je vlastně servisní zóna pro ně udělaná. Já to teda tady úplně nevím, jak to všechno přesně chodí, jenom se některé věci domnívám. Ale to je, tady je to i hlídaný, aby právě si to dělali jenom sami. Zajímavý. Drsnej sport. Vidíte, tady si montujou všichni teďko tadyhle ty navigační mašinky, to, co my máme v autě přes půlku auta, tak oni to tady mají všechno na řídítka.
samozřejmě teďko všichni testujou. Každý si může tu testovací tráť projet, myslím, že třikrát. Vyzkoušet si, jak mu to všechno funguje. S tím se taky seznámíme, odpoledne tam vyrážíme. Takže pokračování příště. Dneska krásný počasí zase, trošku fouká. Ráno byla docela zima. Ale úžasný. Dokávat nechčije, tak asi dobrý. Těšíme se.